musí vzít. Ale tady se o obě ani kam je narvy, jo? Jasně. Já v nich, nejhorším na nich pojedu za autem. No, tamhle je. Co budem dělat prvního, když tam přijede? Jo, tak vybalíme věci. Narazíme sudy a budeme pít pivo až do noci. Jejda. A ty můžeš podmělyžovat. Kolik máš slov? Dvě? Pokoj, jasně. Lidí dělá dva toasty. Dělám toasty. No jo, najednou, viď? V ráno, ty chudáčku, ty tady od rána makáš. Makáš, ale v půl sedmí stává. Ty jo. Jedeme. Tak co, Lukino, jaký to bylo? Odříct mamce, jaký to bylo? Co? Byl to fofr? Jo. Pozor, jedem! Dobrý! Super! Tak, šikula. Jdeme sáňkovat? Jdeme sáňkovat, viď? To je ten prostřední. Druhá. A na druhou, na druhou, hezky, na druhou! Hezky, teda! Super! Počkej, už je natáčíme? Jak jede? Rána. Oh. Oh, je to mamka? Nazar, vy už jste tady. Čau. Tak co, kluci, jak to je?